dobrý večer, já vás všechny srdečně vítám u nás v kulturním domě v Českém Budějovicích. V první řadě bych vám všem chtěla vyjádřit můj obdiv, protože sice jako laik si myslím, že váš sport je velmi náročný, aby klapilo 7 lidí a dokončilo perfektně útok, tak si myslím, že to není nic jednoduchého. Takže klobouk dolů všem. A dále bych chtěla poděkovat všem, kteří se dneska podívali na této akci, na přípravě. Děkuji klukům, holkám, díky moc. A dále děkuji našim borcům Rudolec, Smartware. I když asi dneska nezacinkají nikde na bedně, tak pro nás jste určitě oba týmy velkými borci. Děkuji i našim ženám, Rudolec, Smartwarec. Holky, díky moc, vy máte úplně můj holky. Doufám, že vám to vydrží, vám všem vlastně. Držte se. Jste všichni na příští sezóně v plným volbě. A dneska vám přeju, ať se to tady užijete. Myslím si, že kluci a holky připravili úžasnou atmosféru, takže pořádně to dneska oslavte a děkuju.